Hello my friends a vítejte u další části krásné série ze hry Kerbal Space Program. Dnes nás čeká naše první mise k měsíci Minimus. Určitě jste si mysleli někteří, že budeme přistát na Minu, ale myslím, že na to ještě nemáme dostatečné součástky. Hlavně potřebujeme nějaké ty pokročilejší přistávací nožičky, které zatím nemáme, a máme úplně ty základní, které se možná hodí pro nějaké malinkaté sondy, ale určitě ne pro nějaké pořádné mise. Pokud se podíváme, tak určitě toho máme vyzkoumaného více, než jsem měl v minulé části, protože proběhl stream, kde jsem myslím něco malinkato vyzkoumal. A to konkrétně, myslím, že baterky a solární panely jsem vyzkoumal. A pak jsem určitě vyzkoumal ještě něco, nebo ne. Že bych vyzkoumal jenom tohle, asi jo, no, ne, ještě tohle jsem vyzkoumal. Ještě jsem vyzkoumal tady flight control, takže nyní máme už normální SAS, tedy ne advanced SAS, to je až tady a asi bude naše další priorita. Po případě RCS, tedy ty možná budou ještě, no nebudou důležitější, důležitější bude advanced SAS. A ještě máme konečně bezpilotní moduly, takže můžeme už vyzdělat i sondy. Ale jak říkám, když mohl bych sem vyslat nějakou sondu, třeba, já nevím, někam dál na oběžnou kolem slunce nebo něco takového. Ale to až příště, protože dnes nás čeká něco úplně jiného. Dnes nás čeká mise k Minimusu, pilotovaná samozřejmě, jak vidíme. Už jsem tam naházel pár solárních panelů, aby jsme měli nějakou schopnost dobíjet si energii, i když nebudou naše motory zažehnuté. Koho máme mimochodem na dnešní misi? Jebediah, ani omylem, Jebediah určitě ne. Byla, vememe, ano, vememe, byla na dnešní misi. A asi můžeme rovnou začít. Používám tedy stejnou raketu, protože se podle mě může dostat tam a zpátky. Podle mě na to mám, z toho, co jsem viděl minule. Protože jsme se na Steamu dostali s poměrně dost velkým množstvím paliva zpět na Kerbin, takže myslím, že by to mělo být absolutně bez problému. No každopádně, 5, 4, 3, 2, 1, zážeh! Tak. A byl. Už nám míří vzhůru ke hvězdám. Pevně doufáme, že se k těm hvězdám dostane. Ne úplně také hvězdám, to by nedopadlo pro ně úplně dobře. Mně bude úplně stačit, když se dostane k Minimusu. To mi bude úplně stačit. A zpátky. To je taky docela podstatná záležitost, kterou bych nerad opomenul. Každopádně, možná letíme až trochu moc rychle. Nechceme letět až moc rychle, aby jsme nespotřebovali úplně zbytečně palivo, protože nás drag bude zpomalovat. A my jsme tím pádem vyhazovali absolutně do vzduchu z naprosto zbytečných důvodů. Výborně, přesně teďko nevím, jak jsou ty rychlosti, které byste měli dodržovat. Takže budu doufat, že takhle to bude ideální a že to nebude dělat nějakou velkou neplechu. Snad. Uvidíme za malou chvíli, jelikož máme prakticky polovinu paliva. Už nám pomalu ale jistě ubývá. Přibližujeme se k 5000 metrům. Ještě 5000 a začneme náš Gravity Turn, bohužel startujeme v noci, takže toho není vidět až tak hodně, ale já doufám, že na tom videu přece jenom bude něco vidět, až ho YouTube hezky zpracuje a dá tam kvalitu pořádně nízko, aby to byla co největší zábava. Tak, výborně, 6200, 500, přibližujeme se k 7000, tady máme 7000 a myslím, že čas na náš Gravity Turn bude za malou chvíli, ale asi bych nejprve chtěl se zbavit tady těch nádrží a tady těch motorů, to vypadá, že bude úplně přesné a dokonalé. Tak, teď bych měl začínat Gravity Turn, ale já to ještě trochu přeženu, ano, přesně kvůli tady tomu důvodu. Zažeh číslo 2 a pokračujeme dále v naší epické výpravě. Teď musíme už trošku pořádně dát tam nějakou sílu těm motorům, protože tady ty už nejsou až tak silné jako jejich předchůdci. Přesto stále samozřejmě zrychlujeme. Pokud by se zpomalovali, tak by to bylo mnohem horší, ale my naštěstí stále zrychlujeme, takže nic se nám hrozného zatím stát nemůže. Zatím samozřejmě, může se nám stát spoustu zajímavých věcí, třeba že nám dojde palivo. Předtím, než se dostaneme na oběžnou dráhu, po případě předtím, než se dostaneme k Minimusu. Ale to se tam nestane, budu pevně doufat, že tahle raketa to dokáže. Tak, teď už budeme tak nějak nabírat zároveň i orbitální rychlost, nejenom teda tu vertikální, ale zároveň také horizontální. Výborně, jak se nám tady daří, podíváme se na náš Epoepsis, který se samozřejmě stále zvedá vzhůru, ne úplně rychle, byl bych mnohem šťastný, že by se zvedal více vzhůru, ale nemůžu asi vždycky mít to, co chci, že? Tahle ta stage není vůbec silná, myslím, že bych si měl možná ještě trochu vyupgradeovat, ale bohužel, teď už to asi nějak nedokážu. Velká škoda, ale je to tak.
Teď už je poměrně příliš pozdě dělat nějaké úpravy. Ve chvíli, kdy byl letí rychlostí 420 metrů za sekundu 24 000 metrů nad mořem. Rozhodně to není úplně nejideálnější chvíli, kdybyste měli dělat nějaké úpravy na vší raketě, protože by to nemuselo dopadnout úplně hezky. Tak, za chvíli nám vyprší i tady ty nádrže a poté nastává chvíle té největší síly, tedy té malé čtyřky, která, počkej, ještě tam je jedna, ani nevím, že tam je vůbec ta jedna. Vůbec nevím, že to mám také nařízené. No, očividně mám, budu doufat, že to mám dobře nastageované, protože pokud ne, tak nás čeká velice zajímavá akce. Mám to dobře nastageované. A tohle raketa je ještě slabší než ty ostatní dvě. Ale furt zrychlujeme a to je podstatné, hlavně že nespomalujeme a byl se stále zvedá směrem k vesmíru. Už se nám přehodil i tady měřič, už máme měřič orbitální rychlosti. Ne rychlosti s ohledem na povrch. A za chvilku budeme mít prakticky polovinu orbitální rychlosti, tedy 1000 metrů za sekundu. A asi vás tady chvilku nechám o samotě. A uvidíme zase za chvíli, protože tohle asi není úplně nějak zábavné, takže zatím. Takže jsme zpět, nacházíme se na celkem vysoké oběžné dráze, protože jsem to tak trochu nějak přehnal, jakož jsem si nějaké nevšímal, jak jsme přesně vysoko a jsme momentálně na oběžné dráze. Spěr je přes na 213 tisíci a se přes na 300 tisíci a myslím, že je není čas udělat naše první vědecké výzkumy, především tady s tou novinkou, kterou jsem myslím, že nepoužil. Nano 25 dat. Uvidíme, kolik z toho dostaneme vůbec. Hlavně jestli to bude stačit. Máme tam do solárních panelů, takže by se to mělo hezky doplňovat. Výborně, to je prvních 5 dat. Mysterigu je část číslo 2. Což bude další kousek, malinkatej, ale přece jenom aspoň nějakej. Mohlo by to být taky horší, kolik 4 data, takže taky docela dobré. Nyní provedeme EVA report. Tady si nech ta data. A zároveň provedeme crew report. Tak a také předáme ta data, což je dalších 5 a ještě máme moment, ještě máme ten druhej, ne? Moment, jak se přenášejí, toho tady jdeš do prč, jak se přenáší EVA report, nám vůbec ponětí, prosím tě, vylechť se, ano, to není způsob chycení, byl bych ti velice vděčný, kdyby ses dokázal přece jenom chytit, bylo by to od tebe velice, velice příjemné. Pro změnu taky dělat něco správně. Ne, on očividně rád tancuje a neodpustí si jeho tanec ani ve vesmíru, dobře, jak chceš. Další pokus, krásně, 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 už. To asi také nejde, no to je jedno, prostě jdej pryč. Prostě jdej pryč. Počkej, tady to je, že jo? Jo, tady to je dobrý. Tak to vem. Myslím, že 50% z toho dostaneme, co jsem tak nějak viděl. 4 data, takže to asi bylo za 8. Nemyslím, že jsem viděl dobře. No. Myslím, že to už je všechno, co můžeme tady zatím udělat. Takže máme první aspoň nějaká vědecká data. Takže nyní se označíme minus se jako náš cíl a zkusíme pravděpodobně jde zde ten zážeh. Dobře, tak asi jsem to nemyslel. No, mohlo by to možná vyjít. Nebo ne, jsem si nějak nevšiml. No nějaký intercept tam je, ale jako nic moc zajímavého. Zkusíme to ještě trochu vylepšit, což nebude vůbec jednoduché, vzhledem k tomu, že je na úplně jiné oběžné dráze, než jsme my. Ne. Vlastně bych to chtěl udělat během jednoho zážehu, samozřejmě. Bych se nemusel nějak významně zdržovat. Tady nějaké je, ale to je velice mírný a prakticky nicotný. Ten rozhodně nechci. Nejlepší by bylo, kdybychom dokázali nějak ty ascending a descending node vyrovnat. Ovšem to by bylo asi moc náročné, protože na to potřebujeme docela dost paliva. A mi se nechce používat nějak dost paliva nyní. Kolik by to vyžadovalo? 375 metrů za sekundu delty V. To není úplně jako malé množství. Ale asi to bude docela nutné. No říká mi to, že to bude trvat jenom 5 sekund. Pokud to bude trvat opravdu jenom 5 sekund, tak jsem ochotný to postoupit, protože to zase není až tak hrozný a paliva máme zatím docela dost v tady té hlavní stage. Pak máme samozřejmě ještě jednu, která by nás měla dostat teoreticky tam a zpátky, hlavně teda zpátky.
To je to nejdůležitější. Ano, samozřejmě bez RCS trysek to všechno trvá strašně dlouho. Díky bohu za ty solární panely, teď už nám tady neubývá žádná energie tady těmi manévry, což je velice, velice příjemná změna. Čekám, to mířím, potřebuji najít tu modrou značku. Kde pak seš, modrá značko? Tady seš. Stůj. Výborně, dobrá práce, raketo, tak. A výborně, tak trochu si zrychlíme proud dějin. A dostaneme se na místo, kam se potřebujeme dostat, což bude někdy za pár vteřin. Zpomalit. Výborně. A bude to někdy přesně v této chvíli. Tak máme tady tento zážeh, který zabere pouze malinkatou chviličku, tak. Super, takže teď už by se měli být na poměrně podobných oběžných drah, jak už jsme minus žádná celá 2, to už je naprosto přijatelné. Teďkon asi prakticky ve stejném místě provedeme ještě zážeh další, tedy ten hlavní. Ten ultimátní zážeh. A to už je hezké, děláte se srandu, že tohleto není dost blízko, OK, to jsme trochu jsme to přehnali. Tak, super, tady nějaký máme, ten už je o něco lepší, ne o moc, ale myslím, že s drobnými úpravami to bude poté ještě lepší. Myslím, že už je čas zahájit náš zážeh. Teda ještě ne až za chvíli, už jsme skoro tam, ale. Takže už přichází. Kde pak je zase ta modrá značka? Tamhle, super. Tohle to uděláme samozřejmě bez střihu, protože tady to by nemělo být zase až tak náročné. Nevím, jestli máme 17 sekund v tomhle stage, možná, že i ne. Ale to nevadí, protože máme ještě jednu stage samozřejmě. Tak 3, 2, 1, zážeh. Tak a už nám to krásně jede. 7 sekund to asi nevydrží. To by byl asi poměrně velký zázrak. Teda máš sem, protože nevím, co to dělá. A možná, že přesně. Prakticky přesně na čas to bylo. Ještě kousek možná. Čet, tohle to už nebudu potřebovat. My tam ještě furt nejsme nějak. Nebo jsem to už trochu přehnal, už jsem přehnal. Vypadá to, že ten manévrnout se nějak vymkl kontrole. Rozhodně nechci jako momentálně obíhat kolem slunce, myslím, že na to ještě dostane, že nejsme připravení. Kousek, tak tady ho máme, krásný. Intercept, no encounter se tomu říká, ano. Ještě kousek, 100 000. Výborně, teď už do něj přímo narazíme, to jsem zrovna nechtěl. To už je zase trochu moc dle mého názoru, jako. Když bych měl být schopen to samozřejmě zase dostat zpátky. Co se to s tím sakra děje? Vypneme si, jestli je, aby se to tak trochu uklidnilo, no dobře, jak to se vůbec neuklidňuje. Takže uděláme jenom takový malinkatý výfuk. Opravdu úplně jaký miniaturní, nepatrný, který nás dostane až na 300 tisíc. Tady všechno trvá strašně moc dlouho, já myslím, že momentálně už bude nejlepší, když aktivujeme tady ten motor, protože s tím to bude mnohem delikátnější operace. A samozřejmě vypneme ty ostatní. Shutdown. Tak, teď se otočíme na druhou stranu. A provedeme ten výfuk na této straně. Tak, všechno je připraveno k našemu výfuku. A výfuk. To jsem zase přehnal. Tohle to je opravdu hodně zajímavé, protože vy prakticky o malinkatou setinku to přeženete a už je to zase úplně někde jinde. Teď tam teprve jsi je, ale víte co, necháme to také, necháme to takhle, necháme tomu volný průběh, dáme si FP, tak quick saveneme to a postoupíme dále. Tak, výborně, už nám to hezky vypadá pěkně. Minmus už se k nám pomalu, ale jistě blíží. Vypojeme trošku ven a poté se k němu vrátíme, pak nás přitáhne a půjdeme šťastní kerbalové. Také zní plán. A šťastní kerbalové budeme za 5, 4, 3, 2, 1. A jsme šťastní kerbalové. Teda ještě ne, budeme šťastní, až nepoletíme přímo doprostřed planety. Pak budeme šťastní kerbalové, na kterou stranu, na tuhletu. A to typa, že to dělá přesně to, co chci. Ještě kousek. Malinkousek. Tak, periapsis 1 000, to je strašně málo. Ale třeba takových 15 000 dáme 15 000, super. Takže myslím, že teď už by se mohly nějaká ta data, pojďte se na krásný kerbina, tam je krásný minus. Nějaká data by se opět mohly sebrat, že? Tak, co nám řekne Mr. Goo?
Výborně, to je dalších 40 bodů. My co dostaneme jenom minimum, ale aspoň něco. Kolik z toho dostaneme? 16. Tak nemůžu si stěžovat, že? To tebe za 100 bodů. My z toho dostaneme pouze 20%, ale aspoň něco. No, tohle to je hodně, hodně velký výzkum. Naštěstí máme už ty solární panely. Máme dostaneme z toho dalších 20 bodů. Samozřejmě crew report. Charcoal desert. You are tempted to taste the surface. Máme, dostaneme z toho 100% dokonce, tak to je zajímavé. A je velice příhodné. Tak ještě nám byl dá nějaký EVA report, což je dalších 32 bodů. Teď to porne. A jo, to je přesně ono, dostaneme z toho kolik? 50%. Mohlo by to být lepší, ale 16 bodů myslím. Ano, 16 bodů také není úplně k zahození. No a krásně stakujeme ty body. Čím dál tím lepší to je. Teď samozřejmě nás čeká pouze Orbital Insertion Burn, který by se měli provést na periapsisu, aby jsme dokázali co nejlépe využít gravitace. Tak, super, třeba takto. Myslím, že to bude úplně ideální. 48 sekund k tomu budeme potřebovat, to je strašně hodně. A to se mi strašně nelíbí, protože já nechci využívat zase až tak moc paliva. Na druhou stranu máme dvě plné nádrže, takže jsme na palivu docela dobře, bych řekl teda. Nemuseli bychom, ale podle mě bychom na to mohli být také mnohem hůř, že... Tak, už nám to hezky jede. Tady provedeme samozřejmě ta data, která odneseme zpátky na Kerbin. A zážeh. 50 sekund. Protože to už je trochu delší zážeh. Ale to nevadí. To nám určitě nevadí, když si můžeme jednoduše takhle to také zrychlit. Zrychlit si proud dějin čtyřnásobně, tak proč by mi to taky vadilo. Výborně, už jsme na oběžné dráze kolem něj a stop, nepřehánět to zase nějak extrémně, když mohl bych to ještě přehánět trochu, tady 7000, jenom to je strašně málo. Hodil by se to trochu zvýšit, i když k čemu na druhou stranu, že jo? Myslím, že 7000 nebude žádný problém. Třeba ještě trochu znížit, ale ten epoepsis, ten je stále ještě celkem vysoký, chtěl bych to mít docela zakulacené, aby tam nebyly nějaké velké výkyvy ve výškách. Takže provedeme ještě takový malinkatý zážeh, který bude určitě malý, protože tady to všechno trvá strašně krátkou dobu. Kolem minusu, jak si můžeme nyní povšimnout, už okamžitě prakticky jsme tam. 6 na 10 je podle mě ideální. Tak, chtěl bych tady ty věci udělat dříve, než se dostaneme nad tmavou stranu samozřejmě, což vám asi mohlo dojít. Takže tohle to vem. 40 bodů, nech si ta data. Tohle to otevřeme. 100 bodů, to je absolutně parádních, takže to si taky necháme. A samozřejmě crew report, ten je za dalších 20 bodů. Ale můžeme ho odeslat absolutně celý, takže ho odešleme, nebudeme si ho tady zbytečně nechávat. A ještě EVA report nám zbývá, to je za dalších 30, stejně jako předtím. Tak, board. My jsme to vždycky i mohli přistát. A víte co, já bych řekl, že by to nemuselo být od věci ani. Já bych řekl, že k tomu máme dostatečné předpoklady. Protože Minus přece jenom není úplně nějaké velké těleso. Takže by to nemuselo být až tak nemožné. Sice bez nožiček, ale na motorech to tak jde. A hlavně je to bez randa. Takže proč ne, že? Absolutně měníme ten pomysl, protože bylo by se to... No pozor, on se mu to líbí, on se mu to líbí. On si říká, jo, budu první, kdo přistane na Minusu. No, já bych se tak ještě neradoval. Dokud tam nepřistaneš, tak bych se ještě nedradoval, protože všichni víme, že se to všechno může zvrtnout v okamžiku několika sekund. Tak, super. Ničíme tady tu orbitální rychlost, abych to chtěl přepnout sem, ale abych něco taky zvládal z toho vidět. Tak a. To vychází suprově. 3,9, 3,3, pomalu, ale jistě ničíme tady tu horizontální rychlost, což je přesně to, co potřebuji momentálně. A stop. Super, máme ještě spoustu paliva, pojďte se, kolik máme paliva. Já myslím, že tohle by se měli zvládnout. Já nechci dělat F5, protože nevím, jestli jsme to udělali úplně dobře. Tak, pomalu se zrychlujeme, vypadá to, že byli šťastní, to u ní nevidíme moc často. No, určitě časí než u Boba, ale přece jenom to není úplně normální jev. Akorát bude muset být docela jemný s tím přistáním, protože na těch motorech to není úplně stabilní. A řekl bych, že to zvládneme, tím pádem tady to vůbec nebudeme potřebovat tady ta data a sebereme si lepší data.
A můžeme si také vzít samozřejmě vzorek půdy, a to je to, oč tu běží. Bob už byl ve vesmíru 2 dny, skoro už 3 dny, takže už se určitě těší domů, ale ještě předtím, než ho pošleme domů, ho čeká nejpodstatnější výzkum v jeho kariéře. Čeká ho výzkum povrchu měsíce Minmus, kam už se pomalu, ale jistě šine. Celkem velkou rychlostí, ale mělo by to být absolutně bez problému, kudy tam bude někde stín. Ještě ho teda nevidíme, ale každou chvíli by se ho vidět měli. Tady to potřebuju, třeba orbitální rychlost, čemu by asi bude orbitální rychlost, to mi nechcete říct. Ta rychlost je aspoň k něčemu tady. Stín stále nevidíme, bohužel, takže ještě jsme celkem dost vysoko. Když mi připadá, že se pomalu, ale si přibližujeme k zemi, tamhle je stín, tamhle se nám hezky mihotá. Takže už vidíme i náš krásný stín. Já jsem tady to trochu přidal, tady ten zážeh, ale třeba ne. Nezapomeňme, že musíme co nejmenší rychlostí přistát. Prostě musíme být velice, velice hladcí na tomto přistání. Ještě hladší než normálně, to nebude úplně jednoduché, ale budu se o to muset pokusit nějak. 12 metrů za sekundu je stále celkem rychle. Tak, ale už se nám to hezky zpomaluje ještě víc. 9 metrů za sekundu, 7 metrů za sekundu. Krásně, 5 metrů za sekundu. To už je docela pomalá rychlost, ale ještě stále ji snižujeme. Na 2,5 metru za sekundu. Už je asi to moc málo, za chvilku budeme zase letět nahoru, to se zase nechci jako vyletět vzhůru. Když už byl tak daleko, tak už to musí dokončit. Je to jeho úkol, který on určitě splní, protože je to Kerbal hodný tohoto úkolu. Samozřejmě hodně, že by byl Jebediah, ale když už jsme tady s Bobem, tak proč ne? Že? S minusem také to, že tady je nízká gravitace, takže ještě se trochu zakejveme, vydneme SAS a mělo by to fungovat výborně. Takže jsme přistáli, což znamená, ne, tohoto nechci, co to je za hnusná data. Tak, doufám, že tohle bude za víc. Je to za 125. While the material samples were processed, you began to turn your thoughts on how much Minmus looks like a mint desert. Really? And have discovered that you're now hungry. Výborně, takže byl má hlad. Výborně, tohle to ještě, tady to ano, ano, ano. Resetujeme goo canister a observe mystery goo. You observe the goo. No to zrovna moc velký popis není, ale důležité je jeho výsledek. Tak a teď. Teď pojď. Pojď ven. Zapneš si tohleto. OK, já jsem úplně zapomněl, jak moc tady to skáče. Pojď se na to. Všude kolem nás jenom jezero. My jsme představili možná tom největším na celém Minmusu, protože tady je opravdu pouze jezero a nic jiného, což je krásná scenérie. Taková prázdná. Přistali jsme opravdu asi na nejvyšším jezeru, ale krásná. Takže, a ty prosím tě, nejprve EVA report, mise ber. Ano, cítíme se jako superhrdinové, protože skáčeme strašně vysoko, synek. Teď si vem tady nějaký kus země, protože tam jsou jakési krystalové zrníčka a nejsou jedlá. Protože Kerbalové strašně moc myslí na jídlo, prakticky každý záznam o této misi byl něco o jídle. No ale ještě samozřejmě nesmí chybět ta nejformálnější věc, což je položení naší ultimátní vlajky. Výborně. Jak to pojmenujeme? Pojmenujeme to Wombat 1A. Ace teda. Landing site. A nechci se s ním vypisovat. Takže se tím asi vypisovat nebudu. No to je jedno. Zde poprvé Kerbalové. Kerbal. Jeden Kerbal. Kerbal jménem byl Kermen, a velice špatně se píše přes ten mikrofon. Zaprvé byl Kermen, položil svoji velkou nohu na povrch měsíce. Ne, na povrch jiného vesmírného tělesa než Kerbin. Tečka. OK, výborně. Takže tohle by bylo. Nyní se hezky vyskočíme, uvidíme nějaké hory, neuvidíme, uvidíme Kerbin, neuvidíme. No nevadí. No nevadí. Jdeme zpátky do naší kapsle a připravujeme se na návrat zpátky na Kerbin.
s těmi krásnými, úžasnými vědeckými daty. Takže, jdeme se zpátky nahoru. Žádné jiné věci se tady moc dělat nedají. Ale máme teda nejdůležitější, máme spoustu dat. A to je podstatné. Ještě jsem možná neudělal tady ten crew report. Tak to zrovna není moc velký crew report, nevadí, necháme si ho aspoň. Aspoň nějaký crew report, lepší než žádný, že? Tak, a nyní už se můžeme vrátit. Budeme mít na to dost paliva, 100%, protože pojďte se na to, kolik ho ještě máme. No, extrémně hodně, takže myslím, že by se nemuseli vůbec ničeho obávat. Teď už potřebuju orbitální rychlost, teď už mi k něčemu aspoň bude. A si uděláme nějakou zase nízkou běžnou dráhu, protože nemá smysl nějakou vysokou dělat. A už je opět byl trochu nespokojený. Nevím teda proč, nevím teda, co se mu jako nelíbí na tomhletom vzletu. Podle mě ten se tam absolutně ideální. Jsem vysoko, ok, už jsme hodně vysoko. Minus je opravdu jiný než min, protože všechno tady trvá ještě mnohem kratší dobu než na minu, ale opravdu mnohem kratší dobu. No tak, velmi se zrychlit, tak super už. No ale teda moc, ale aspoň 10krát, když už nic. No a poté nás čeká ještě jeden zážeh na oběžnou drahu, pak nás čeká další zážeh zpátky na Kerbin a to už bude naprosto vše. A poté třeba něco odemkneme, protože myslím, že z této města dostaneme dost dat. Aspoň doufám teda. Aspoň pevně doufám a příště se můžeme zabývat už nějakými bezpilotními sondami, třeba kolem slunce by se mohli nějakou vyslat, aby to byla nějaká sranda. Tak už to jede a už máme obojí dvojí a myslím, že to máme obojí dvojí krásné. Takže nyní potřebujeme nějaký pěkný manévr. Takový to zrovna ne, ale něco podobné, něco v tom stylu jako potřebujeme. Ale kde je Perjevsis tady? 21 milionů, tak to zrovna nepotřebujeme. Potřeba nějaký takovýhle zážek potřebuju. Jak velký? Asi dost velký, že? Že to už je moc velký, jak vidím. Zpět. A zmenšit ten zážek. 1 milion. Jen nechci tam dělat nějaké úplně, že prostě ho nechci poslat úplně dolů, protože podle mě to není úplně nejchytřejší ode mě. Uděláme to realisticky, uděláme to takhle prostě a poté ho schodíme z nějaké jiné oběžné dráhy, ale to až po jednom krásném a hlavně hodně velkém střihu. Takže jsem zpět, dokázal jsem pro Boba připravit o trošku příjemnější přistávací podmínky, tedy z 3 milionů půjde dolů, namísto toho z kolika, že to je, ze 46 milionů, což je poměrně velký rozdíl, takže poletí o něco pomaleji, takže to bude o něco příjemnější. Nebude to asi úplně nejpříjemnější cesta, ale je to ještě příjemnější než naše cesta od minu. Takže to nebude až tak špatné pro něj, bych řekl. Tím pádem se dostaneme na Epoepsis, tam už ho prostě schodíme a pak už budeme sledovat, jak nám naše krásná data se měřují zpátky na základnu. A myslím, že tahle mise byla poměrně dost úspěšná, ještě úspěšně, že jsem původně chtěl, aby byla. Dostali jsme z ní opravdu velké množství dat. Teda aspoň doufám. Myslím, že to bylo velké množství dat, ještě přesně nevím kolik, ale to zjistíme za malinkatou chviličku. Schodím ho ještě níž, na takových 20 tisíc, tam už by to z toho mělo být naprosto bezproblémové, na takových 17, to je jedno. Teď už by Bob měl zaručeně přistát zpět, dle mých výpočtů. Žádné výpočty jsem samozřejmě nedělal, a to je vám asi jasné. No nic, už jsme tady, už tam to pomalu krásně padá, za sebe je noc, takže zase nic neuvidíte, to je vždycky velká sranda. Ale na druhou stranu budou krásně vidět ty atmosférické efekty, to budou úplně nádherné a krásné. Určitě si to užijete, teda aspoň doufám. Byl je opět šťastný, asi už ví, že se vrátí domů a nic mu už nehrozí, žádné nebezpečí. Když s tím bych ještě dokázal docela pochybovat, protože ještě není doma. A kdo ví, co se ještě stane, ale myslím, že teď už opravdu hrozí jenom minimální nebezpečí. Nejma ani moc, jaké by mohlo tady hrozit. Nějaké asi jo, ale nic zajímavého. Ještě trochu zpomalíme, aby jsme mu to zpříjemnili ještě víc. Tak, výborně. A palivo je pryč, respektive ještě není úplně pryč, tady máme ještě ty malinkaté drobné. Výborně, atmosférické efekty, minimální kousy paliva, které můžeme použít, takže použijeme. Ano, tak to jsme opravdu použili. A už tady máme krásné atmosférické efekty, krásně zpomalujeme. Pravděpodobně někdy v těchto chvílích by se ta raketa celá rozpadla, kdyby to bylo reálné. Naštěstí to reálné není, takže se rozpadnout nemůže.
Zatím teda se rozpadu nemůže, ale v budoucích updatech to určitě přidají a pak to bude opravdu velice akční. Ale dokud to tam není, tak si to budeme užívat, jak je to nádherné a krásné. Já si můžeme tady vypnout, protože tady už nám stejně toho moc nedělá. Tak, výborně, 9000 metrů za sekundu, začínáme se otáčet kvůli tomu, že ta raketa chytá nějaké poryvy vzduchu. Ještě stále není asi čas na to se odepnout, protože se bojím toho, že by se stalo to, co se stalo na livestreamu, teda to, že se ta raketa naprosto rozpadla vlastně. Podívejte se na to sami, sobota s Lukasinem, 23.11. myslím, že 2011. Velká sranda, v životě jste neviděli úžasnější část této série než tam. A ok, teď myslím, že už je čas na to provést tohle. A také na tohle. Tak, super, teď by to mělo být naprosto super a parádní. Vypadá to, že přistáváme nad vodou, což je nejideálnější. Jenom doufám, že tohle je vodotěsné, protože na to opravdu vodotěsné nevypadá to vodotěsně. Ale třeba to je vodotěsné, plně doufám, že to je vodotěsné. Protože jestli ne, tak to bude poměrně špatné. Ale měli by se ta data dostat. Protože všechno, co kerbové dělají, musí být vodotěsné, jelikož snad se už poučili ze svých chyb. Tak, za chvilku vidíme tamhle krásný splashdown za malou chviličku. Pro miniaturní chviličku, každou chvilku by se to mělo stát. Výborně, tak se mi to líbí. A teď mi panák se hezky otevřel, my padáme pomalu, ale jistě dolů. Už jsme 300 metrů nad mořem, 200 metrů nad mořem, 100 metrů nad mořem. Takže už posledních 100 metrů bylo by velké cesty, která trvala 4 dny, 19 hodin, 21 minut a 10 vteřin. No, stále ještě se ten čas přičítá, ale přibližně skoro 5 dní strávil ve vesmíru. To není úplně nějak dlouho, ale určitě je to zatím nejdelší mise. Recover vessel. A kolik dostaneme vědeckých bodů? Teď tam myslím ty vědecké body, to bude pěkné, to bude krásné, pojďte se na to. 442 vědeckých bodů v téhle misi. Já bych řekl, že nic lepšího ani být nemůže, ne? Tak, máme teď extrémní množství bodů, 552. Co s tím budu dělat? To je dobrá otázka. Takže základem jsou tyhle věci, RC jestrysky. Proč nemůžu tady to odemknout, nevím. Co je tohle? Tohleto asi potřebovat nebudeme. Lepší baterky taky by byly dobré, žebříky. Tady ale je další věc na to, na vědu, takže ta by se taky asi hodila, co je tohle sakra. Je to jsou ještě menší přistávací nožičky. Měl tady nějaké pořádné přistávací nožičky? Co je tohle, tohoto nepotřebuju, tady to je aerodynamika, to taky nepotřebuju moc. Tohoto, to bude zajímavé. Já bych řekl, že by se měli vyzkoumat teploměr, ten nám určitě pomůže. Další vědecká hovadina. A teďkon asi lepší elektřinu, protože tady ty věci stejně moc používat jako nebudeme. Takže asi si dáme lepší, protože tady máme ještě něco nevyzkoumání, to stojí strašně málo, to si vyzkoumáme. A tady máme co, tady máme. Tady už máme pořádný motor a pořádný fuel tank, takže to si taky vyzkoumáme. A teď máme tohle. A tady už máme skipra. A máme tady opravdu ten tu velkou nádrž, takže začínáme se dostat opravdu docela daleko. Ale já bych přece jenom nejprve vyzkoumal lepší baterky. Že je moc nepotřebuje jako lepší baterky. Žebříky. A tady pozor, tady je další vědecká hovadina. Víš co, aha, já to už nemám, takže o čem přemýšlím. Tady to je jednu z těch věcí můžeme vyzkoumat, takže asi vyzkoumám tuhle. Což nám dá co? Což nám dá dokovací porty. Dokovací porty taky by byly hodně zajímavé a asi se na ně zaměříme už za chvilku. A budeme vybudávat nějaké vesmírné stanice, ale tohle, to je taky hodně zajímavé. Jakož tady už máme Advanced CCS modul a hlavně tady máme pořádnou kapsli pro 3 astronauty, takže vyzkoumili jsme toho hodně, máme hodně věcí. Příště, co mám dělat příště? Já bych řekl, že příště se zaměříme na tu sondu kolem slunce, pošleme sondu kolem slunce, myslím, že to je docela zajímavá mise, kterou by se mohli podniknout, a nebo
Nebo vyšleme nějakou, no když tam se asi nedostaneme ještě k Duně nebo k nějaké jiné planetě, takže asi ke Slunci, ano, vyšleme sondu ke Slunci, proskoumáme naše krásné Slunce a budeme všichni spokojení. Dámy a pánové, já pevně doufám, že jste si tuto čas užili, protože já jsem si užil velmi, myslím, že jsme splnili velmi, velmi důležitou a velmi úspěšnou misi a já bych se s vámi prozatím rozloučil, slovy Hey Panit, a uvidíme se si do nějakého mého dalšího gameplay videa.